přátelé, kafrárna online několikrát do měsíce. Tak zní heslo nové našich rozhovorů. Se svou taneční partnerkou Michalou Gatěkovou získal stříbro na světových hrách v roce 2013. Postupně vybudovali taneční studio MG Dance, kde učí zájemce napříč všemi věkovými kategoriemi, natočili nespočet dílů tanečního pořadu pro děti Rhythmix a přišli s projektem Dance for People. Řeč je o našem dnešním hostu, kterým je Jakub Mazuch. Kubo, dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Tak, Kubo, než přijdeme k projektu Dance for People, tak vy jste i v podstatě součást Divadla Národního Moravskoslezského. Tančíte tady na těchto prknech, konkrétně tady ne, ale asi vedle, v budově Divadla Jiřího Mirona? Je tak, přesně tak, v inscenaci Hole dupy. Hole dupy. Do naha, ano. Tančíte řekl jsem to dostatečně ostravsky? Hole dupy. Hole dupy. Jo. Já jsem z Ostravy, může to být trošku tvrdší, ale pro příště. Hole dupy. Co je vlastně Dance for People? Dance for People je tanec jednoduše, hravě, napříč všemi věkovými kategoriemi. Od dětí až po seniory. Máme s tím velké zkušenosti z předešlé doby, z akcí, plesu a tak dále, kde tancovali prostě fakt všichni. Hudba je chytlavá, takže všechny to zvedlo ze židle a choreografie je jednoduchá. Opravdu jednoduchá, že to zvládne každý, jo? Ano. Dobře, k tomu se ještě dostaneme, protože si myslím, že v tom určitě bude nějaký háček. A jak dlouho už Dance for People funguje? Od roku 2014 vznikla myšlenka Dance for People, kde v podstatě jsme udělali flashmob v Karolíně na schodech, potom tancování na Černé louce. Co je flashmob, kdyby někdo nevěděl? Flashmob, že se tak jakože spontánně přidávají ostatní lidé, ale samozřejmě to bylo natrénováno v nocích, prostě v zavřené Karolíně. jsme si to cvičili, aby hlavně nikdo z těch schodů nespadl. Jinak ta sestava opravdu bylo jako... na schodech, jo? Na jo, to, oni se to naučili doma, ti lidi samozřejmě, a potom, ono to tak je vždycky, jako to, jestli si někdo myslí, že ty flashmoby jako všichni najednou znají tu chorošku, prostě složitou úplně, jo? Jasně. Tak to asi není... Tvrdá dřina zatím. A jak vlastně běžně funguje ten Dance for People? Dance for People už jsme teďka v podstatě přenesli do škol. Uh-huh. Takže, nebo ta základní myšlenka je, jedna choreografie na celý rok, chytlavá hudba, prostě bombastická. Pharrell Williams, to byl number one, to byla první vlastně píseň, Happy, kdy nám to Pharrell Williams taky olajkoval na Facebooku, takže to spustilo velkou lavinu prostě a tancovala fakt skoro celá Ostrava. Byla to úplně jednoduchá sestava, no a to máte jak první díl, že? A potom druhý rok už byl těžší, ale je to multižánrové taky, takže každý si přišel na své a ani si nehrajeme na žádné jako profíky, že nevím, profíky swingu nebo profíky v, nevím, v hip-hopu a tak dále, ale snažíme se jako aspoň třeba použít nějaké ty prvky. Na základě toho vznikl i vlastně televizní pořad Rhythmix. No a potom jsme šli ještě dál a vlastně přímo do tělocvičen škol. To znamená v rámci třeba družin, prostě hned po druhé, třetí hodině zkrátka děti naběhly do tělocvičny a zúčastnilo se toho, už teďka jsme měli 20 škol rozjetých i v Brně. No a na závěr takového jako celého vlastně roku, kdy se ty děti učili multižánrově, nejenom jakože sportovně nějaký latinskoamerický tanec nebo streetový, ale všechno možné. I country a měli jsme tam i od pana Nohavici třeba nějaké písničky. Takže i na to se dá udělat nějaká polka, mazurka a tak dále. Jo? A všechno zábavnou formou. No a kromě těch všech tanců se učili teda speciálně jednu a s tou jakoby soutěžili proti ostatním školám. A jo, to se jmenovalo vyvrcholení jako té akce O pohár Dance for People. Ty školy se tam potkali a byla to nádherná přehlídka všech možných stylů. Tak to je super. A samozřejmě otázka, jak to je v těchto dnech. My tady máme ukázku, kterou bychom si pustili na začátek. To není možný, to není možný! To je neuvěřitelné úplně! 200, já to nestačí počítat. To je brutál, protože přátelé, krásné dobré ráno, základní školo Zdeňka Škarvady. Můžete se těšit úplně na neskutečnou party Dance for People. My jsme tady, Patrik Ullmann, přátelé, Patrik Ullmann právě přichází na scénu. Zdraví vás, Kuba Mazuch, já jsem tady, vy jste u sebe doma. To je neskutečné, číslo pořád roste, 443, 444, 6, 5, 6.
Takže najednou vlastně se připojí k necelých 500 děcek a děláte choreografii. Chápu to dobře? Jo, jo, to je fakt jako reál, no, prostě. To by vlastně se jinak nestalo, že jo, v běžných dních, že by jako prostě přišlo 500 děcek? No, je to celá škola. 500 dětí, jako, tak? Oni tam mají asi, kolik říkali, no, 600. Uh-huh. A ten Zoom má jakoby do 100 účastníků, to znamená, uh-huh, teď bylo rozhodnutí, protože jako nikdo neví, jo, mohlo se přihlásit třeba 5 dětí a přihlásilo se tolik. To znamená, ta škola jako koupila takovou tu rozšířenou licenci na 500, ano, jo, ale mají jich tam 600 těch dětí. Jo, tak jsme tak jako, dobrý, bude stačit 500 a budeme spokojeni. A jako zastavilo se to před tou 500. No. Uh-huh, tak to je krásné. Jo, a předtím vlastně, před touhle lekcí Zdeňka Škarvady, tak byla ještě základní škola Horymírka a tam, uh-huh, tam bylo taky. Oni to už rozdělili na druhý a první stupeň, jo, protože, uh-huh, oni mají taky jako takový počet a jedou přes Teamsy. Já jsem se naučil vůli jedné školy s Webexem, zde pro další školu s Teamsama. Jasně. Ještě se učím Google Class. Takže je potřeba se všechno naučit. Můžeme si udělat takovou ukázku, jak to vlastně probíhá. Já budu to dítě, nebo je normální vlastně člověk, nemusím být dítě, a zkusíme si takovou jako ukázku, jak probíhá online výuka tance. Jasně, takže vy, jo, budete u sebe doma? Ano, já jsem u sebe doma, já jsem takhle běžně v domácím úboru, jo, u počítače. Tak nejdřív hraje hudba na podkres, aby to jako fakt mělo pořád, ano, takový podtext toho show, jo? Ano. No a my zkrátka teda, vy se postavíte naproti mě. Ano. A buď stojím jako zrcadlo. Ano. A tohle je vaše. No, ano, je to moje, ano, noha. Vaše, ano, vaše pravá noha. Takže když se hýba vaše moje noha, levá, tak se hýbeme do strany. Aha, takhle a je to vyřešené. A zase moje, tahle, jasně, je vaše levá. Tady tahle, jasně. Ano, správně. Jo, dobře. Nejdříve prochází. A jenom, co posloucháme? Co to je za... Teďka nám hraje salsa na podcast. Jasně, nechoďte ke mně blíž, jo, jinak byste mi naboural obrazovku. No, já právě chodím k tomu monitoru a takhle si normálně třepeme rukou. Jo, takhle, takže jo, výborně. Posíláme si pusinky. Jo, tak to asi ne. Já doma mám svoje pravidla. Takže to máme jako kombo číslo jedna. Ano. Stranou, přísun, stranou, přísun. Stranou, přísun, stranou, přísun. Já jim to neukazuju jako se vší, ano, parádou prostě, ale tak, aby to zvládli. Přesně tak, jo. Výborně. Takže potom, kdo už zvládne, tak jim tam přidáváme třeba. Co to bylo? Jo, takhle, mezi kroky. Ano, jasně? Přesně tak, jo, jo. Aha, tak to je kombo, jo, číslo jedna, jo. Ano. Tak, kombo číslo dva je stranou, ťuk, stranou, ťuk. A teď jdeme stranou, přísun, ještě. Jo, ještě. Teď už teď tam máte asi skříň, musíte, no, si ano, trošku posunout, přestěhovat pokojíček. Dobře. A jdete zase krok, ťuk, krok. Ťuk a zpátky krok, přísun, krok, ťuk. A to je kombo číslo dva. A teď to můžeme zkusit na hudbu. A takové jako, kdybych chtěl tančit s holkou, protože se to učím, abych tančil s holkou, tak, tak jak budu, ano, dělat... Já vím, že už jste děti zvládli to spoustu, takže teďka si zkusíme, jakože s maminkou tancujete. Ano? Dobře. Dobře. Já takže, s holkou teda. Výborně. Tak a to jdete dozadu, dozadu, teďka přehodíte ruku, hop, otočka takhle po zádech, jedete ruka jedna, druhá, třetí, žongluješ, jasně, bum, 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 jo, já... ramena, ramena, hodíš partnerku nahoru, chytneš, pod nohama, jo, provlečeš. Jo, v pohodě. Jo. Ne? Jo, jo, úplně v pohodě. No, tak, otočka dozadu, ruka jo, přes chápu, hlavu. Počkej, tak já to udělám, jako přehodím partnerku, ano, přes hlavu, chytnu ji tady. Ne, tady. Jo, tady, uděláme ťuk, ťuk. Pustíš, rychle chytneš tady. Ale tohle jsem nikdy neviděl jako na plese, to už trošku jako... A partnerka zase to. A děkuji moc partnerce, že to přežila. Přesně. A záklon. A záklon. A... To byl dnešní host Jakub Mazuch. Kubo, děkuju za jenom takhle virtuálně přes počítač. Ano, já děkuju za návštěvu. Učím se s váma, ano. Dobře. Děkujeme a budeme se těšit na dalších rozhovorech.